Moriturite salutant. Ahoj tam venku. Ahoj lidi, vítám vás u dalšího mého videa. V dnešním videu si zase řekneme něco o vodě a tentokrát to bude o filtraci. Takže udělal jsem si takovouhle stojku s třema nohama. To jsem si trošku zakopal do země, tak 2-3 cm, takže mi to docela drží, i když tím hýbu. A potom jsem si sem takhle přijal pytlík na 3 místech a dole ze spod jsem udělal jednu díru. Jako pytlík lze třeba použít smotaný lopu nebo něco takového. Když jsem ten pytlík měl a ty provázky taky, tak proč bych to nemohl použít? Že jo, když se vyskytneme někde v přírodě, prostě kde nebudeme mít takovéhle věci sebou, tak použijeme přírodní lopu a tam to třeba nějaký traviny nebo nějakou kůru ze stromu. Takže na tu filtraci potřebujeme další věc a to dřevěné uhlí, které jsem si vzal z ohniště. Takže to mám takhle ve sklenici nasypané, dřevěné uhlí. Takže to dřevěné uhlí si vysypu sem do toho pytlíčku. Mě to tak ten pytlíček trošku očernal, ale to je jedno. Takže zavřu si tu skleničku tak. Takže máme tam nasypané černé uhlí. Takže první vrstva vždycky se dává černé uhlí, to prostě uhlí dřevěné. Jo, je očerné, takže černé. A další věc by se mohl dát na zjemnění toho, by se mohl dát ještě písek, ale ten písek samozřejmě les nemám, tady nikde není žádný pískovna nebo něco takového, takže si teďka vemu vodu a zkusíme to s tou vodou teda. Tak, tady mám čutoře vodu, otevřu, tak, ale musím tam. Takže to se tak jen podržím a naleju tam trochu vody. Vidíte, teďka nám to teče černý proud, ale za chvilku, až se ty částice toho uhlí, vidíte, už to začíná téct šedivé a za chvilku, až tam naleju zbytek té vody, tak už to poteče bílé. Že jo, samozřejmě to není na 100% přefiltrovaná voda, ale když takovouhle vodu prostě najdeme v potoce, tak je to lepší vždycky převařit. Ale když nemáme možnost převařit to, tak uděláme třeba takovouhle filtraci. Ale vždycky třeba, když uděláme takovouhle ještě filtraci, že jo, samozřejmě do lesa nebo na výpravy, nosíme sebou nějakou vodu, jako na pití a na takovýhle třeba čutoře. Přidělám na menci na opasku, na kšandech. Takže vždycky nosíme tu vodu, takže se to třeba, když někde v potoku najdeme, tak jen přefiltrovat a potom ještě převařit. Protože každá ta filtra, ať už je to filtrace, ať už je to převaření, vždycky zničí nějaké choroby.